Tak máme tady Mafii 3 a pokračujeme druhou částí po intromisi. Tady už je Mr. Donovan. Začíná ta pravá hra. O čem ta Mafie 3 vlastně je. Jo, já se to ještě sílim, abych vůbec něco slyšel z té hry. No je to fakt extrémně tichý. No a o čem celá hra je, to asi vidíte, prostě o pomstě. Musíme vyčistit celý tohle město od Salamarka a hlavně jeho posluhovačů. Je to asi rozdělené, jak těchto hrách bývá, na tři různé frakce. A tyhle frakce my vlastně obsadíme svýma lidma. Nebo jim nějak pomůžeme, já teďka bych nerad kecal, ale je tam prostě Vito Scaletta, pak ten Burg a ještě ta černoška, nevím, jak se teďka jmenuje. Ale byla v tom, v té misi, kterou jsme hráli teďka. Respektive včera. A jak říkám, ona to není blbá hra. Jakoby, kdyby se to jmenovalo něco jako GTAčko, nebo Just Cause a podobně, tak OK. Problém je v tom, že tomu prostě dali název Mafia. Takže by od toho člověk čekal tu příběhovku klasickou. A tohle je prostě takový mix. Něco jako ty DLCčka. Ukáže, tohle je teda zábavnější než ty DLCčka u Mafie 2. To zase jo. Ale ty úkoly jsou tady strašně repetitivní na to obsazování. To však uvidíte. Tak co tady máme dělat? Vlézt tam okrem. Já se byl pát má, ne? A tady fakt je černo. Ty vzpomínky. What the fuck? Tohle má takový ten skoro Max Payne vibe, jo. Jestli si tu hru pamatujete. A samozřejmě Maxe Payne tady taky někdy určitě zahraju. To je nesmrtelná klasika. Gotta do. I ever tell you how I got this? Sure, you stole it. That I did. Yeah. I let the pocket of this old white man just to come around here raising him. Take this with you. There's always brought me good luck. I can't do that. I know you think you're alone in this world, Lincoln. No, but you're not. And you never will be. Jo, takhle se ty prachy uschovávají. Já jsem o tom už mluvil. Že když má Lincoln u sebe prachy a zatknou ho, tak o ně přijde, takže je dobrý si takhle ty prachy uschovávat. Tak, nový kostýmy mi nezajímají.
a garáž vlastně fungovat nemůže, když to tady vyhořelo. Tak nemám to auto. Počkej, to není moje auto. Co je tohle za zradu, kde má ten drifter? Hele, to vypadá jak voodoo z toho, z GTAčka. A animačka nečekaně zase. You weren't lying about setting up a tax center. Key to running a successful black bag operation is plausible deniability. This is why I stole all this shit from the FBI. Things go tits up, those chicken dicks can deal with the fallout. Glad to see you haven't lost your touch. If there's one thing I'm good at, it's fucking with Hoover's Ferry Brigade. And while you were convalescing, I did some digging around. Wanted to see if there are any local assets for you to recruit. I came up with three possibilities. Right now, my priority is getting the hollow out from whoever ended up with it. Figured as much. Haitians? Well, I thought they fell apart after I put Baca down. Lucky for us, they're back up. And they're none too pleased that Sal gave Delray Hollow to the Dixie Mafia. Dixie Mafia? Georgie's idea. He's got him running heroin, trying to get everybody hooked. Motherfucker. I'll be damned if I let those coon asses destroy everything that Sammy built up. Who replaced Baca? Unknown. Managed to keep his identity a secret. Unknown? Even to John Donovan? Never thought I'd see the day. Well, I can't help it if I was born pigmentally challenged. So, you telling me my only option is to tail one of these Haitians? Hope he leads me back to the mysterious leader? Hey, it's better than no options. And once you've ingratiated yourself with them, you come see me. I'm finishing something up you're gonna want to see. To jedem sem. Já ten tady má trošku lepší auto. Hajťaní, to je jak v GTAčku Vice City, ne? Taky hajťaní dělali problémy. Jo, tamhle taky lékárna, abych si mohl občas nějaký ty lékárny napakovat po cestě. Počkej, já se schválně podívám, jo, když tady vystoupím. Jestli je vůbec přístupná ta lékárna. Jak to tady vlastně funguje. Do nějakého opuštěného baráku, kde vůbec není světlo. Nic tu není vidět. Kromě té značky lékárny. Ty krávo. Dobrý. Hele, ale mám tři lékárny rovnou. Ono ještě asi ne všechno tady mám jako otevřený, já vím, že se pak dá nějaký zavolat. Jo. A tamhle to na té mapě to je Vesta, ne? Jo, tohle je pěkně, já nevím, jestli jste to slyšeli v tom rádiu, ale prostě policajti se nějak moc netrápí s tím, že tady v nějaké černé čtvrti někdo přepad někoho. Ale když stejný bordel uděláte v tom downtownu, kde chodí hlavně bílí, tak hned je to prostě černý někoho sejmul, rychle ho zatkněte a takhle. Je to fakt udělané přesně podle té doby. Žádná zbytečná korekce. Jo, zase ty ananasy na hlavě. Just him and no one else. What if it's really that easy to strike down a great man like Dr. King, President Kennedy?
Bratr Malcolm. Nějakýho Malcolm asi pamatuju teda z Unreal Tournamentu. A to asi nebude ten samej, co? Tak, dostan se dovnitř a hlavně nenápadně, co? Takhle se kreje. To je ale chytrý. No tak ona to je taková ta klasická hra. Jo, on ten informátor bude asi nahoře, co? Tak takhle asi ne. Já vím, že se to musí dělat potichu, prostě když chce člověk získat ty informace, ne? Ale ne úplně takhle blbě. Jo, tohle už vím. Já nevím, jakou má značku je informátor, tohle to je spíš prostě sniper a informátor je někde nahoře, že jo? Já půjdu rovnou nahoru. To se taky musí sbírat, to vím. Ne? I believe he's lost. What was... Jak co bude ten blbec? Když hvíznu. O, dobrý řešení. Nepůjde. Takhle, jasně. Kam půjdeš? Hodlá se hnout nebo ne? Tak asi ne. Jo, to je on. Takže to není sniper, to je prostě cíl. Proč ten blb si vzal tu jinou pistoli, tyjo? To já tady mám nějaký skurvený revolver teďka mít. To si děláš srandu, ne? Všem tady se válí devítka, já si nemůžu vzít. Na nic, tak si aspoň vezmu prachy. A podíváme se o to obchodu vůdu. Co nám tam nabídnou za vůdu, píčoviny. Tak. Ta vesta mi zajímá docela.
Hele, teďka mi teprve ta hra seznamuje s tím, jak se přepínají rádia, ne? Je takhle. Jo, tak tady jsou nepřátelé, no tak dobrý. To řešit asi nebudu. Tohle bude pak to obsazování těch území, že se vždycky najde nějaká takováhle lokace. Vyčistí se to tam, najdou se ty informátoři. A to je bohužel většina téhle hry pak. Já se tomu budu vyhýbat, tak to nejvíc bude. Najdi cestu do většinou typu nějaký zadní vchod. To byl pes zvenku nebo z té hry? Jo, to je ona. Cassandra, to je ta třetí. Pulled back at the Haitian camp. Lieutenant Baca was holding you prisoner. And I yelled, you are dead. It appears we both full of surprises. Certainly does. What can I do for you, Lincoln Clay? I want you to help me kill Sal Marcano. I see. A few months ago, you was trying to kill me. Now you break in here and expect me to trust you? Now that Marcano's backing the Dixie Mafia, it's only a matter of time till they come for you. And when they do, they'll kill everyone standing in their way. Lest I hitch my horse to your wagon, so to speak. I'll see to it that you get the hollow. After that, depends on how things shake out. Do you know why Sammy and I were at war? On account of you going after the lottery? Please. Just because you don't want to face some uncomfortable truths ain't a reason to act naive. Sammy and I were fighting because the people in Dahala deserve better than a two-faced old man who handed out cans of food whenever the mood hit him. Who always did what Sal Marcano told him to do, even if it pitted him against his own people. Tohle koukám renderovaný. And yet his best didn't amount to much, did it? No, tady nejde moc často poznat, jako co je renderovaná animačka, co je video. Long as you give me access to your muscle, your connections and a place to hold up from time to time. Protože ty videa taky dělali asi ve 4Kčku. Marcano replaced Sammy with a man named Richie Doucette. Do you know of him? Assume he's Dixie Mafia. He's a wooster. Likes to kidnap black teenagers and take them out to the bayou. After starving them for a few days, he cuts them loose, tells them to run. Sometimes he brings out the dogs, you know, for old time's sake. To je dobrý sport. A ještě bych řval, udíkej, Foreste. This is all I have left.
No, po tom podvodu s předstírání bych jí teda nevěřil. Vypadá to, že Cassandru asi podporovat v tom obsazování území nebudu. Lhala jednou, bude lhát po druhý, po třetí. Seeing what he can learn about how it's being run, you should talk to him and see what he knows. Tady mimochodem vlastně na této mafii je dost dobrý. Tam může skončit asi, já nevím, pěti koncema, nebo tak nějak. Je to fakt hodně zajímavý v tomhle ohledu. Škoda, že to museli vyplňovat takovýma úplně nezáživnýma Ubisoftíma misema. Nebo ne misema, úkolama. Hele, dealer zbraní. Ten se dá nějak vždycky zavolat, to vím. Vykecej se, já chci hlavně query. Na mezi Silentum. Brkovnice. No tady jsou ty, který mám. Poškození, přesnost, no dáme tuhle klasickou. Jo, tak to je kousek. Ty společníci se asi teda volají z budky, jestli to chápu dobře. Zase zadní vchod, jasný. Wouldn't expect to see you working with the Haitians. It's either this or bow down to them fucking coon asses, and you know I ain't ever been one to bow down. Ty vole, co to tady zase používáte za výrazy? Tohle v dnešní korektní době. Say you going out to Perlis. Asshole named Merle Jackson runs it. Turned it into a brothel. That's white fellas come in and do whatever they want to our young sisters. How do I get to them? You don't. Not yet anyway. A lot of those Dixie fucks try to stay out of sight. There's someone put a bullet up their ass. If I hit his operations, he'll have to come out and deal with me. I got an idea how to get his attention. He got some girls locked up on the second floor of Perlis. Calls them his thoroughbreds. Has them strung out on all kind of shit. He makes a lot of money off them. Go in there quiet. Get them out of there. I'll let you know when it's done. Hey, I'm sorry to hear about Sammy Nevis. They always did right by me. Jo, tak tohle je přesně ono. Když se koukneme na mapu, tady je prostě nějaký kšeft. A tím, že je osvobodím, pak to přiřadím někomu, no musím teďka tady černý, že jo, ty ostatní ještě neznám, jako je Vito, Skaleta a Burg, ale tyhle území pak budu prostě přiřazovat a o tom tak nějak ta celá hra je a vždycky mezi té pak vrhnutá nějaká mise, která nás posouvá dál. Ale nějaký součástky. Já ani nevím, k čemu ty součástky jsou, ale to se dozvíme. Jenom vím, že je budeme potřebovat, tak je rovnou sbírám.
Je tady zase je zajímavý ta dávka jako vždycky před každým tím kšeftem nebo co? Podrž pravé tlačítko myši plus mezerník, jo. A když dáme se nějaký obrázek. Jak to funguje tohle? Tohle je volné prostranství, kde se můžu pohybovat. A pak když vedu se do zákulisí, jak to bude červená zóna určitě, ne? A ty prachy mě lákají. Pohoda. Jo, tyhle... Jasný. Takže vzít to z nějaký stavy, kde není moc strážnej. Oj. Tudy to asi taky nepůjde úplně dobře. On na to zapískání moc nezera. Ale dobrý. Už reaguje. Je ve stínu, tak to je nenápadný, ne? Jo, tak jdem taky poškozuji ten kšeft, haha, tak je dobrý. Tak, tam byli dva frajeři. Kde to být nebo ne? To neklapne úplně. Jo, ale o to jindy nejde. Tak já vím, že jsou určitě v tom... Jo, tohle východ ven. No zkusím jednu věc. Jeden jde. Dobrý. Jeden jde, ale co ten druhý. Jo, ten to neuvidí. Tak to je... To je vyležení takový den schválně. To je jako úplně mi to připomíná to Far Cry 3, 4, 5, tam to bylo úplně to samý. Nenápadný plížení a takhle pískání na ty různé stráže, ne? Předem se s tím počítalo, že se to takhle musí udělat. Tak jo, hele, děvky. Vy tu máte taky nějaký prachy, ne? Spa tady je. Ajajaj. Hele, jo, tak tohle neopravili ty podrazy, vidíte to? Lincoln se tam vůbec neodráží. I forgot, you was born and raised here too. Mm-hmm. Fourth generation. And I'm serious. That place Mikey went to was the best. They made étouffée just like my mama. Ooh, I bet her gumbo was good too. Huh? Jesus Christ! Put... To bylo pitomý. Na hajzl se tady válí prach, jo. Každopádně už bych chtěl osvobodit konečně ty štětky, ne? No to si jak prdel.
Jak mě objevil? Oh my god, jsme v Americe, no, tak... Co mi tady dáš za zprávu? Yeah, go see Cassandra at the Pierced Heart. She'll help you. Tak jedna osvobozená. Hele, prachy se vždycky hodí. Já ty prachy stejně asi nezískávám, ne? Nebo jo? Jak koukám, že vlastně dole se mi sčítají. Tak to je dobrý. To bylo teda blbý překvapení. Pán tady napíšou. Zbývající poškození, tak tady ještě, jo, už to vidím, tamhle ještě svítí jedna štětka. Les. A co máme tady? Jo, to je doplnění munice. A jde, pořádný balík peněz. Jeden Vargas. To je taky jenom vlastně kvůli achievementům tyhle ty. Počkej. Jo, to je v jiné lokaci, nebo... Chápu to dobře. Promluv si s Donovanem, ale... Jo, jasně, já si s ním promluvím, protože on mi dá zase nějakou jinou lokaci ještě. Ono to je, že se to poškození musí udělat v celé té čtvrtě a je jedno, jaký podnik. Já už si na to vzpomínám moc dobře. Takže někdy se musí udělat jedna budova, nebo dvě, nebo klidně tři. Prostě, aby si to ten gang všimnul, že přichází o prachy a pak bude nějaký fight a... No, to bude asi tak nějak všechno, no. Blbý, že se to pak bude repetitivně opakovat. Tak Donovane, co mi povíš? Já už si to nepamatuju, přece je to nějaká doba, co jsem to hrál. You've been running around so much out there, I figured I'd make your life a little easier. You can use this to call on your support. And here I was thinking you were a heartless asshole. Jerry's still out on that one. That Cassandra really buffaloed you, didn't she? Fucking lunatics, every last one of them. Jo, tak to jsou generický keci. Prostituce.
online společníků a čím? No jasný, jako vysílačka, jo, prostřední tlačítko myši. Jo, tadyhle. Jo, už to chápu, ono tady takovýhle kolečko, stejně jako v GTAčku třeba. Jo, oni takhle nakrusej s těma zásobama. A je geniální, hra, já jsem mu samopal místo ty brokovnice. Trench drum, jasně. No to je docela dost nábojů. Jak to vypadá? Takhle, jo, to je něco jako Tomík. Painted Black, tyjo, z této písničky mám trošku obavu, aby nebylo začervenej, protože čím větší stará hitovka, tím větší šance, že je na to nějaký ultra copyright. Tak vole, co mi povíš? Place in the hellhole. Paint you to see what those redneck fucks are doing, doesn't it? Soon as I get my hands on Jackson, that all comes to an end. Merle's got pimps scattered around the hollow. Is leaning on them to make up for what he's lost. Kill them, and he'll show up at the club. All right. When you dealt with them, come back. I'll be able to confirm that Merle's over at the club. No tady si můžu vybrat, jaký kšeft udělám. Riziko. A tady je větší odměna. Ono se to stejně asi musí udělat všechno, ale půjdu teďka po té větší odměně. Já se ani moc nekoukám ty FPS, jestli je to drží tu 120, ale předpokládám, že jo. Ale jako ve své době, když to vyšlo, tak to bylo docela slušně náročné. Já jsem tuhle hru vlastně poprvé hrál na 980 Ti a tam to jako v tom QHDčku bylo no nic moc. To bylo možná rádo za těch 60 fps. Tak vylez. Vidím tě. Ty vidíte ten rozptyl, to je úplně příšerný. Jo, oni tady můžou zavolat posily ty pochotí. Jsem úplně zapomněl. Jo, pokračovat nebudu. Uvidím, co to udělá. Já fakt nechápu, proč bych to měl obsazovat celý. Uvidíme, jak to bude probíhat.
Já tady bych to mohl nějak ještě vyrabovat. Proč bych se vracel? Co tady nahoře vidíš? Jo, já vím, že jeden z těch společníků mi vlastně umí přivést ten trezor, ne? Že si jako, halo, žádný balík peněz. Že si ty prachy můžu uložit v terénu, něco jako je v GTAčku 5C. Jo, počkej. Musíš ponzovat, jo. Ptáček by rád zpíval, no tak dolítal. Ne, já chci jen ty prachy. A tady se nemusí držet shift, jak koukám. A Lincoln běží automaticky. Tak, kde máme to vozidlo? Ty vole, takový ten typický ženský pick-up. Tak, tím jsme to splnili. Oni mají dost už velký poškození. Dozvíme se, jak to bude probíhat dál. Já nevím, jak ta hra je dlouhá, když se odečte to zbytečné obsazování území. Ale asi jako moc dlouhý to nebude. Proto tam právě dávali to obsazování. Hej, ty vole. To se asi naučil v tom Vietnamu. Tak, vylez. Je ono to odstranit ty ostatní kšefty, takže v podstatě si to chápu dobře. Tak ty další úkoly bych dělal jenom pro prachy. Dobrý, tak už vím, jak to funguje. Zabij Mareho Jacksona, jasně. Takže to je ten boss a pak přiřadím to území někomu z nich. Ujelo mi to auto, ne, dobrý. Jak tam hrálo i to rádio, ne? Bylo dobrý. Je vole. Já o tom vím. Před chvílí jste mi to říkali, jak se to dělá. Ale já společníka nepotřebuju. Tomu se říká smůla. Nedáváš pozor. Těch si radši všímat nebudu. Dně. Kde je ta lékárna?
Teď to funguje, to zrcadlo. I když divně. He not only got the girls, he killed Doc too. Yeah, he was deader than shit. Just a nigga. Ty si řek nigga, tak ty vole, pojď sem, vole, tohle říkat nebudeš. Pojď sem, ty sráči. Ty vole, tancuje. Si až prděl. A ještě žije. Well, what you gonna do, nigger? This. Tyhle, ten je docela slušně rasistický. S ním se vůbec nesrali. Tak, co se děje teďka? Teď bych to měl přiřadit, ne? Jo, přiřadit Cassandře. Nikomu jinému stejně nemůžu. Dixie motherfuckers are out of Perlis. Have your men come lock it down. Good. A jako na titulky nevěříme nebo co? Run those Dixie motherfuckers out of the church and Richie will have to respond. Bych toho chtěl asi moc. Filmeček, to tu dlouho nebylo. Počkej ty vole, jako co se stalo s těma titulkama, toto najednou ta hra jako vypla titulky, nebo co? Ty vole, vy z toho hangáru, vy jste fakt totální neschopácí, ty vole. To je neskutečný. There are so many stories about Cassandra. As a girl, she was kidnapped, killed, and brought back to life by a voodoo priest. She watched swamp rats rape and murder her sister. She shot her own father and dumped his body in the swamps. It's impossible to know what's true. Yeah, tak já se teďka s vámi podívám na to menu, jo. A jestli ty titulky fakt budou vyplý, ty vole. A, šup. Možnosti, kde to je? Hra. Ty druhé zapnu, to také vypnu. A zase zapnu. To se očividně nějak seknulo. A zobrazení nechci. No, to je úplná krávovina tohle, nějaký ječící na zemi. Počkej na Donovana, čím pojedeme, hele ty vole. To je nějaká kopie Brouka, ne? Ukaž, jak to pojede. Nemusím tady furt jezdit jenom těma dobrýma autama. Tyhle, ze zrdu to vypadá jak Porsche, to říkám. Ty starý Porscheáci byli v podstatě Broucí. Trošku upravený. Viděte si kozy? Takhle se postaví do křižovatky. Nic, jedeme dál. No, má to divný řízení, ale to jo. Ty krávo. Počkej, nikoho nevolej. Blbe. Kdo ještě chce volat, policajti? Jako, ženský, vy jste se zbláznili? Tak, schovám kvér. Ale jde sem. Ještě to hezký růžovoučký. S teplým klaksonem, no tak to je auto, který jsem vždycky chtěl.
Děláš si prdel. Rychle, než ho zavolá. Animačka totiž zruší ty skripty. Ty vole, ty titulky fakt nefungujou. That heroin the Dixie Mafia has been selling? Já se z toho posedu. No nic no, tak jako. Charlie stays away if he can help it, so you're gonna have to put the squeeze on him. I flagged a couple of his guys. Tohle je absolutní neschopnost hangáru, ty. Já to můžu přeskočit, tu animačku. No tak mi se nebude kecat jenom o tom, že mám tady se prostě dostat dovnitř, no. Ale tak já to udělám jinak. Já ty titulky úplně vypnu. Budu chvilku hrát si playma titulkama. Pak když je zapnu, tak se to třeba obnoví. Jo, takhle se to dělá od poslouchání kšeftů, tak proto potřebuji ty součástky. Vyslechni dealery, no. Tak je tady jenom jeden dealer. Jaký ptáček, zpěváček, který zase chce volat policii. Vystrašil jsem tě dost? Já jsem to kvěčko držel. What's four finger got going on at the church? There's all kinds of dope over at the church. If you destroy it, the boss is gonna lose a lot of money. Jo, najmu ho. Zbytku se musíme zbavit, a je to. Tyjo, zničit ten prostředí, to bych ani od nich nečekal. Ale tam budou nějaké součástky. Já když už jsem tady kousek od toho, tak se vyrabuju. Ono je to asi fakt bude chtít pak po mně. Abych mohl poslouchávat kšefty. No, good to see you, ale... Já potřebuju tohle. Ale ty jsi odešel od pokladny. I need help. Nějaký černý mi právě vykrad pokladnu před mýma očima. Co s tím policajti udělají? Úplně nic, jim to úplně uprdele. Tak, já mám nějaký auto. A vidíte to, já prostě zavolal policajti, oni co nedělají, úplná pohodička.
co by se do této čtvrti namáhali jezdit, jo. Já tam fakt geniální. A tadyhle někde v tom bloku. Hoda, nekoukejte, já tady bydlím. Jen jsem si zabouh klíče. Ty, to auto vypadá. To bude stačit. Zatím. Ty vole, těch tam je. Tady nemám moc munice, tak moment. Využiju tohle. To je úžasný. Tak co tam máš? Automat. To nemá lepší stabilitu. Doplníme munici. Do toho kvěru mám. Jo, tady se pak dá vylepšovat auto. Vylepšení Lincolna. To ještě zamčen. Jo, jakože on pak udrží víc lékáren a takhle. Může mít i víc života a tak. Prostě takový ty klasický věci, které známe třeba z Far Cry. Bych úplně zapomněl. Že tady tato možnost. Tady by měl být podle mapy Vesta někde. Tyhle na střeše se jen tak válí prachy, děláte si srandu. Doreen's knocked up again. Congratulations. Like I need another goddamn trip over. Jde mu tlumíčem. Nestihli vystřelit. A je klídek. Už jsem myslel, že to obejdu zadem. A ono prd. Ty blbé. Když si mu tohle, tak ty dva to uvidí. Není dobré. A já jediný, co potřebuju, tady byla škody, že jo? Je to tam. Oh yeah. Jojoj, který se vole, ať nás ty blbové nevidí. Tak pojď. Počkejte, já tohle musím rozmlátit. Kde on je to tak jenom
je trapný. Jenom prostě musím podržet Ečko, on to rozmlátí. Ale zase, proč to není na kvěčku, na kterým jsou meal weapon? Vydávalo větší smysl, ne? A hele, už si asi blbcí všimli, že jim to tady někdo likviduje. Tak pojďte. Jde to je rozstřílet, super. Ono to tam nedostřelí. To je trapný. Já bych si měl taky ty prachy uložit, tyjo, hele. Rezervu mám 1200, u sebe 12 000. Kdyby mi zatkli, tyjo, tak jsem zase na nule. A čím popojedeme? Sem policajti nepojedou. To voláš úplně marně. Co se děje? No, co by se dělo? Nic. Do týhle čtvrti nikdo nechce jezdit. Ne, tohle je fakt super, protože až fakt udělám bordel v té lepší čtvrti, tak tam to takhle easy není. Den vypadá úplně stejně. Hledání ukončeno. Já tu dělám bordel, policajti se na to vyserou. To je geniální tohle. Tak, teďka jdu zabít nějakýho Charlieho, jo. On je tady kousek, aha. Jemu je to jedno, jo. Skončil si, debile. Ty prachy jako nejdou vzít? Jak
blind spot. To bylo těsný. Co mám udělat? Zase takhle si promluvit s Donovanem. No jo. To je záživný, co? Takhle se udělá teďka pár blbostí. A bude zase z toho nějaká mise. A já bych to teďka viděl, až si promluvím s tím Donovanem na konec epizody. I've been listening in on old Charlie. And he isn't such a bad fellow. He's more of a kinder, gentler redneck. And as luck would have it, his wife is expecting. Man in that situation usually doesn't care who he works for, long as he's still above ground. Poor sap starts blubbering when the two of them talk about names. Right now, it's between Bocephus and Thomas Lee. Anyway, his guys have the church locked down, and all of them are more of the shoot first, let God sort them out variety of redneck. You get your hands on Charlie, though. He'll do what he's told without putting up much of a fuss. All your intel's been updated. You going back to the motel? After I get something to eat. I'll see you when you're done dealing with these inbred assholes. No jo. To bude sejmutí těhle blbů v tom kostele. A to si dáme příště, hele. Je to to samé, co už jsme dělali. Tak zase příště.